Kubo, v sobotu nás čeká zápas proti vozovkách tvýmu Liberci, ze kterého tady hostuješ, tak a to pro tebe bude zvláštní zápas, ne? Budeš tam mít speciální motivaci? Tam nejde asi o motivaci, bude to, jak to mám říct, jak budeš hrát proti své rodině, no. Ty jejich hru asi budeš znát hodně dobře, tak řekneš si k tomu třeba něco v kabině, až se budeš nějaká ta taktika, nebo co poradíš případně na Liberec, přece jenom je to tým, který vede ligu? No, tak o to jsou tady trenéři, já tady nejsem o to, abych někomu něco radil. A myslím si, že v dnešní době je video a tady ty různé věci, takže oni se na to kouknou sami. Ale samozřejmě, když se mě někdo zeptá, tak jim tomu něco řeknu. Jak už jsem zmiňoval, je to první tým tabulky, takže asi nás nečeká vůbec nic snadného. Takže jak k tomu přistoupit? Asi zase dobře z defenzivy? Jak k tomu přistoupit? No, nevím, si makat naplno, no. A uvidíme, jak jsem Liberec stvěre, no, v jaký formě. Tomáši, v sobotu nás čekají dva zápasy ve dvou dnech. Jak je pro vás tohleto náročný, když máte takhle málo času na regeneraci? No tak to uvidíme teďko, no, ale já myslím, že to zvládneme a že máme docela natrénováno. Teď jsme vždycky hráli v pátek venku, v neděli většinou doma a byla tam ten den pauza, takže to bylo jiný, ale já nevím, my jsme zvyklí z toho playoff a takhle. V neděli nás čekají Pardubice, což je tým, se kterým jsme hráli v baráži. Ten tým se sice trochu obměnil, ale jaká to, může to pro nás být třeba výhoda, že přece jenom ten tým znáte? Já si myslím, že tam se docela dost vyměnilo hráčů, ale víme, že jsme tam dokázali vyhrát i v té baráži. Myslím, že nějaká výhoda to je, ale nemusí to vůbec nic znamenat. Přece jenom teďko jsme podávali zlepšený výkony, zapsali jsme první výhry, tak jak k tomu přistoupit těm zápasům? Bude to zase o té defenzivě na začátku zápasu, nebo co od toho čekáš? Určitě musíme o to přistoupit líp defenzivně, stejně jak ve Zlíně a takhle, protože s tou Olomoucí jsme dostali 3 góly první a všechno to bylo z breaku, tak toho si pohlídat. No.